Pojďme si to říct zcela upřímně. Gloomhavenu umí spoustu věcí extrémně dobře, ať už je to mechanismus prostě toho, jak hrajete ty karty a tím řešíte své akce a zároveň únavu vašeho hrdiny, ať už je to příběh, rozvětvování se nebo nějaký jako důsledky, které mají vaše činy na fungování Gloomhavenu nebo celého toho fantasy světa, v kterém hrajete, a to i v tomhletom malém Gloomhavenu Lvých chrán, tak v tom původním velkým. Jedno ale neumí a nikdy neuměl a ani tenhle novej to neumí moc dobře. A to je organizace toho prostoru tam vevnitř té krabici, když všechno vyloupete a všechno rozstřídíte a uděláte a snažíte se hru nastavit tak, aby ten setup byl pro vás co nejrychlejší a co nejpřívětivější. Lvý chrán na to jde výrazně lépe, než na to šel původní Gloomhaven, který v sobě neobsahoval insert vůbec žádnej. Lvý chrán má aspoň nějaký základní insert. Já když tu svoji krabici otevřu, tak zjistíte, že v ní skoro nic není, protože většinu těch věcí mám jindanejch ven, který má aspoň nějaký základní insert. Nějakým způsobem se sem vejdou ty krabičky hráčů do své přehrádky. Je tady tato jako podivná věc, na kterou jsem permanentně úplně brutálně naštvaný, protože se prostě do ní ty žetony nevejdou, tak jak je to namalované na tom obrázku. Spoustu věcí je tady prostě různě jako všemožně nasypaných. A upřímně, jako pokud znáte tuhle tu krabici, tak víte, že tady v ní něco chybí, něco významného, a to je tohleto. Všech těchhletích milion pytlíčků, který já mám tady mimo záběr vedle, a tyhle ty pytlíčky prostě já jsem nepochopil ten princip, který jako byl myšlený respektive jako výrobcem hry nebo tím designérem té krabice, tak jak tohleto, jak tam mám zpátky naskládat, když mi v těch pravidlech, respektive v takovém tom úvodním papíru, to je tenhle ten, když mi v tomhle tom úvodním papíru tady prostě krásně všechno řeknou, jak to mám rozstřídit podle různých jako kritérií, podle těch karty, zároveň s těma standees do jednotlivých pytlíčků, tak jako nikde už nenapsali, nebo možná zapomněli napsat, kam ty pytlíčky vlastně mám dát, protože ve chvíli, kdybych je měl spát, nebo chápu to správně, že bych je měl spát tady do tohohle toho místa, že to je jediný, který je na to vhodný, tak jako sorry, ale těch pytlíčků je tady jako milion, že jo. Pravděpodobně, nebo samozřejmě záměrně to trošku dramatizuju, protože to tam nadspat jako jde, že jo. Ale ta krabice je úplně plná až prasknutí. A proto jsem se zase opět porozlínul po nějakým insertu. A víte, že já mám inzerty docela rád, takže na původní Gloomhaven mám dřevěný insert od E-Raptoru. Na tenhle ten Gloomhaven nemám dřevěný insert od E-Raptoru. Na tenhle ten Gloomhaven jsem se rozhodl, že vyzkouším 3D tisknutý insert od Davida Nováka, který ho ty inzerty prodává na Zatrolenkách a různě prezentuje na Třech bratrech. On si založil e-shop, který se jmenuje inzerty.cz. Já jsem si od něj objednal insert na Gloomhaven, vytištěný v černý barvě. Už předem řeknu, neobjednávajte se ho v černý barvě, protože byť jako je to asi nejvíc cool, tak si myslím, že v té bílé, anebo i v té zelené, ve které on to prezentuje, tak by to vypadalo jako asi líp nejspíš, protože ty texty, co jsou na těch krabičkách, by byly víc jako na první pohled vidět. Ale jinak si myslím, že by to mohl být zajímavý insert a my se teďka můžeme podívat na to, jak vypadá a jak to do něj naskládat. Já jsem si tady pro potřeby toho natáčení toho videa jsem si vzal iPad a otevřel jsem si tu jeho webovku, protože tady to, co je jenom vlastně na tom shopu inzerty.cz vidět, tak to by mohlo být něco, co nás jako bude zajímat, protože je tady nejen obrázek toho, jak se to jako má naskládat v podstatě do toho, do jednotlivý ty žetony, ty věci do toho insertu, tak zároveň tady máte i takovýhle gify, řekněme, nebo obrázkový prostě jako rychlo stop motion návod toho, jak se mají ty jednotlivý jako krabičky nadat do té krabice a zároveň jak se tam mají nadat ty jednotlivý části těch hráčských, řekněme, hráčských materiálů, těch čtyřech povolání a to, jak mají být nadaný tady ty kartičky. Zároveň tady samozřejmě můžete vidět cenu, můžete tady vidět ještě tohleto. Tohleto je taková jako hráčská deska, nebo respektive je to takový
nějaký jako pořadač, který slouží k tomu, ono se tomu říká tray nebo něco takového, tak ten slouží k tomu, když hrajete, různě se sem dáváte ty spálený a nespálený karty, tu svoji desku, různé svoje předměty a tak dále. Můžeme se na to klidně podívat, já to tady mám ve dvou kopiích taky, tak se na to mrkneme, jak to vypadá a jestli je to vůbec jako k ničemu dobrý. Tak jo, já ten iPad odložím na chvíli na stranu, nechám se ho tady, abych věděl, co kam mám dávat. A půjdeme se na to podívat. A půjdeme se na to podívat tak, že já vezmu nejdřív ty bedničky pro ty hráče a zkusíme to tam nandat. Ty bedničky pro ty hráče vypadají takhle v té černé variantě. Jsou takhle vytištěný, na nich se nachází reklama www.inzerty.cz. Upřímně, pokud tohle to mám nějakým způsobem recenzovat, tak bych jako uvítal, kdyby to tam nebylo. A nevím, jestli to tam je pro tu moji jako recenzní kopii, ale teda jako nutno podotknout, že já jsem si tu kopii normálně zaplatil, ty hráčské desky jsem dostal od Davida jako bonus zadarmo, ale ten inzert jsem si normálně zaplatil, takže tohle je první výtka, kterou vidím, já bych tam tu reklamu prostě mít nechtěl na tom. Nevím, jestli vůbec nikdo jí tam dává na ty inzerty. Aeraptor jí tam nedává, dává na to svoje logo na některý jako na některý ty Dice Towery a tak dále, na inzerty to nedává, pokud vím, a pokud jo, tak nějaký malinký, někde vypálený Folded Space to tam určitě nedává, Broken Token podle mě taky to tam nedává, tištěný inzerty jinak nevím, ale tohleto je věc, která se mi jako upřímně moc nelíbí, ale nevím, no. Třeba je to jenom můj názor, třeba vám to úplně vadit nebude. Tak, rozbalíme si nějaký ty postavy. Já je mám teda rozbalený, ale ne úplně všechny, ze všema jsem hrál, to znamená v některých nemám úplně jako rozbalený ani ty balíčky. Ale to nevadí. Tyhle ty inzerty by měly pobrat obalený karty, já je obalený teda nemám, ale úplně snadno se můžeme podívat, jak tohle to funguje. Vezmeme normálně ty klasické hráčské karty, asi včetně té lama karty nejspíš, tu si můžeme hodit nahoru, no i když to je kravina, jí házet nahoru, ať je to vidět, a ty dáme sem, to je úplně jasný. A počkat. Tak. Tak, takže tady vidíte, že je tam krásně nechaný prostě spoustu místa na to, aby se tam vešly ty karty i v obalech, jo, v obalech budou dvojnásobně vysoký. Tak, tady tenhle tam malý přehrádka je na, asi nejspíš by se do něj měl vejít tenhle ten žeton iniciativy, což ale jako úplně asi nefunguje, já se podívám na ten a nejspíš ho hodím tady pod tohleto, kam patří. Kam patří ta krabička té figurky. Nevím. Tak, tady máme ještě tyhle ty karty. To jsou ty pokročilé karty, na které byste se neměli koukat. A já vím, že jsem tady měl balení ještě tohleto. Vytištěný takovýhle stop cedulky. Nevím, jestli se standardně dávají do toho balení, nebo jestli to je nějaký bonus. Každopádně můžu si to dát vlastně na dno. Když se tam dáme tyhle dodateční karty, nebo si můžeme dát tu stop cedulku a na to tyhle, vejde se to úplně všechno v pohodě. Já teda opravdu úplně jako nechápu. Jo, já na to mám použít malou krabičku. Už to chápu. Tak to se omlouvám, už jsem to našel. Tak, ještě se najdu, tady mám v balení takovýhle malý krabičky, jasně, a ty padnou sem, OK, tak teď už je mi to úplně jasný. Takže, já to mám trošku posunutý, jak žeton iniciativy, tak tyhle ty žetony té postavičky, tak jdou do té krabičky, takže v pohodě. Je to first feeling, jo, já jsem to nikdy tenhle ten insert neviděl. Ale myslím si, že tohle to používám taky špatně. Myslím si, že tady bych měl mít velkou stopku. Tak a tady bych měl mít tyhle ty karty. A malou stopku použiju na tyhle ty karty těch vlastně jakoby plus minus. Nevím, jak se to teďka nazývá. Jasně, tohle je docela šikovný, tohle to chválím, to se mi docela líbí. Tak, já najdu figurku. Tak, figurka má svoje místo tady.
Nevím, jestli tam jde jako všema směrama. Stejně asi jo, ono vypadá, že jsou čtvercový. Takže figurka má svoje místo tady. A vlastně tohle to nevím, jestli se tam dá dát. Tohle to se tam očividně jako nedá dát, tyjo. Je to tam někde vidět na tom tom? Není. Dá se tam dát tahleta věc, ta tam jako úplně na pohodu zapadne, to počítadlo životu. A tahleta deska tam taky na pohodu zapadne. Paráda. Je to jako super, tohle to se mi líbí, jak je to vymyšlený, že to je přesný. A líbí se mi docela i to, že vlastně když to otočím, tak to odsaď nevypadne, dokud je to tam jakoby vložený. Tohle to je super, tohle to se mi fakt líbí a tyhle ty krabičky je jedna z nejvíc ode mě hejtovaných věcí na Gloomhavenu, jak na původním, tak na tomhle tom. Tyhle ty krabičky totiž jako jsou moc krásný, mě se hrozně líbí to, jak jsou tam ty pečeti a tohle, ale je to vyrobený tak, jakože prostě, jako kdyby se to tam už nikdy zpátky nemělo dávat, že jo. Já to otvírám tady tudy, přitom ono by bylo asi lepší to otvírat tou druhou stranu, očividně, ale tohle to je prostě strašně jako chatrná věc, že jo, já to mám roztrhaný u toho původního Gloomhavenu a to je škoda té ilustrace, která je fakt pěkná. Tak, to samý v ledě modrým udělám s těma ostatníma. Tak, já takhle udělám ještě ty další dva, střihnu to a vrátím se k vám, až to budu mít. Tak, máme tady všechny čtyři krabičky postav teda už naplněný. Tohle to jako kvituju, to fakt tam sedí skvěle a líbí se mi opravdu to, že já jsem to předtím jako si toho nevšiml, tyhle ty malý šuplíčky na ty, tak ty jsou taky jako boží. Můžete si to dát tak i tak, podle toho, co se vám víc líbí. Takže tohle je pěkný, pak se koukneme i na ten pořadač vlastně při tom hraní. Ale co je druhá jako nejdůležitější věc, co je tady, tak jsou tyhle ty krabičky. S těma na těch to bude vidět, snad doufám, že se to bude nějak ostřit, ono to je jako ta moje kamera nějak jako poslední dobou odmítá ostřit. Takže tady vidíte třeba ten černokal, to je krabička, která slouží pro toho jednoho konkrétního nepřítele a tam má tady ze strany takovýhle šuplík, do kterého se dají ty herní materiály toho nepřítele a tady si to ukážeme. A já zkusím najít, samozřejmě tím, jak to hledám dlouho, tak to je krásný příklad toho, jak jakoby vám ten insert dokáže ušetřit jako ten čas, jo, protože pak, když to hledat nemusíte. Tak, otevřeme ten pytlík, jak nám hra poradila jako v tom nákresu, jak to máme na pytlíkovat dohromady. To znamená karty černokala, který strčíme takhle sem a jo, já to zase mám mimo závěr, takže ty karty strčím takhle sem nahoru a do toho šuplíku vložíme ty jeho žetony, včetně toho jeho malinkýho žetonku té iniciativy, který už odsaď nikdy nevydám, protože mimochodem já třeba, jako byť tenhle ten insert se mi líbí, tak já s ním nikdy ho úplně potřebovat nebudu, protože, nebo respektive já s ním vydám vždycky jenom ty standees, protože já hraju s Gloomhaven Helperem, už jsem to říkal několikrát, hraju jak tenhle ten, tak ten původní Gloomhaven, protože to prostě neskutečně usnadňuje ten setup, ale tyhle ty krabičky jako jsou super. Pak v krabici jsou naskládané takhle na výšku, pokud se nemýlím, myslím si, že jo. A vy právě díky tomu se vám nevysypou. Tak, já zase opět naskládám úplně všechny ty nepřátelé do těch krabiček a uvidíme. Tohle to je docela fajn. Rarachové mají dvojitou krabičku, dvoupatrovou rovnou, kde oni mají totiž jedny karty, ale dvoje žetonky. To je fajn, to kvituju. A samozřejmě stejně tak je to u těch zrůdností, jo, který to mají vlastně taky. Tak, samozřejmě poslední na řadě jsou bosákové, kteří mají echt velký šuplík, aby se to tam všechno vešlo. Protože ty jejich figurky velký jsou veliký ty spodní. Tak, takže takhle. Tak, bosákové. V krabici jsem našel ještě jeden šuplík, který je neoznačený, takže to není asi navíc. Tak, pak je tady spoustu různých krabiček na karty. Tahle ta, která nemá ten oddělovač, tak bude pravděpodobně na úkoly, nebo myslím si to. Tak tyhle ty s těma oddělovači budou sloužit na předměty a na,
na ty karty modifikátorů, kam se dávají nejspíš asi teda jako ty požehnání a potom modifikátory, i když to tam úplně to se tam úplně nevejde, takže to úplně nevím. Každopádně on je trošku problém, že oni ty karty tam se tam nevejdou s těma originálníma oddělovačema. To znamená, já tam takhle hodím s tímhletím a tohle to úplně nechápu přesně, jak tohle to je myšlený. To znamená i předměty, jako chápu, že ty nedostupné předměty se dají dát vedle. Tady je to taky takový, jako to bude nahňácený hodně, až to bude obalený, takže tady úplně nevím, jak to bude vycházet. A tady ten velký je samozřejmě na události. Do toho se to taky nevejde, ta oddělovací kartička. Takže tu dám tady do toho držáčku, do kterého zároveň přijdou stojánky standees. Jenom takhle nasypaný, nejspíš se to něčím překreje. S těma kartama, s těma oddělovačema úplně nevím, no. Tak, pak jsou tady tyhle ty, pak je tady takovýhle tenhle ten držák, ten slouží na ty krabičky, který se nesmí otvírat na začátku. Tak, to se tam takhle krásně vložej. Tak. A pak už je tady asi jenom tenhle ten pořadač. Už tam to nemám úplně místo, do kterého se dávají tyhle ty žetony. A podle obrázku, to jsem teda zvědavý, jestli se mi to podaří nějak udělat. Do těchhle těch velkých se dávají desítkový zranění. Pravděpodobně. A pak jsou tady ty menší, ty trojkový zranění. Ty budou tady teda. A tady na to bych upřímně uvítal jako podrobnější návod teda. Doufám, že jsem ho nepřehlíd nikdy. No každopádně, pojďme se to zkusit trošku rozstřídit. Je úplně jasný, že truhličky jsou tady na kraji. To je vidět krásně. Že to neživlů jsou tady. A je tady udělaný, jako tato díra je tady na prst, abyste to mohli vyndávat. Tady pravděpodobně budou tyhle ty žetony těch cílů, nebo prostě těch důležitých jako nějakých věcí. Ty jsou tady ve dvou řadách a nevím, jestli tam nebude ještě něco dalšího. Ty zelený pasti, ty druhý pasti, dáme sem. Peníze, dáme sem. Tyhle ty terény, tak ty dáme sem. Myslím si, že to snad čtu správně. No a teďkon nás čeká to nejhorší a to ty zranění jedničkový jsou tady. No a do toho posledního. Tak tam přijdou ty stavy. A ty by měly být rozstříděný, že jo. A já úplně nevím přesně, jako kolik jich tady je, ale podle mě jich tady není tolik, kolik je těch přihrádek. Já to zkusím rozstřídit a uvidíme. Jo, jasně, ono, aby toho nebylo málo, tak ono některých je více, některých je méně, samozřejmě. A opět zase nemáme návod na to, jak je tam dát. No, tak jsem se pokusil to tam nějak nandat. Nejsem si vůbec jistý, jestli to jako mám dobře, protože tam mám různý jako vejšky těch některý seděj. Třeba mi se líbí, jako jak se dějí tyhle, tohleto jsou myslím, že nějaký krvácení a ty otravy. Nicméně, jako jedna ta otrava mi zbyla navíc a to tam prostě nevejde, že jo. Takže to bych musel úplně nějak, jako musel bych je dát na stranu, ale tady ty jsou taky úplně napřesno. Jako asi to nejspíš nějaký systém mít bude, ale tady jako nejsem schopný to dát dohromady teda. Tak trochu jsem tady s tím laboroval, ale nakonec mi to podařilo se ředit tak, jak to má být. Pokud si někdo budete tohle ten insert kupovat, tak si pausněte tohle video, dejte to podle mě, ať si nemáte starosti, protože mě to trvalo docela dlouho, než jsem našel ten systém, ale teď jsou opravdu rozstříděný, že v každém řádku je každá ta stejná, jsou ve stejný jako vejšce. Tohle to by bylo možná dobrý jako mít jako návod na webu. Tak a teď už nezbývá nic jiného, než se pokusit to poskládat zpátky do té krabice. Dáme z toho úplně ten původní starý insert. Ale ten plasták.
A zkusíme to podle návodu. Ty krabičky těch hráčů by měly být takovýmhle způsobem. Čekat, já s tomu jsem posunul, aby to bylo vidět na kameře. Tak, tu krabici si tam dáme takhle doprostřed. Tak, takovýmhle způsobem tam jsou ty krabičky těch hráčských postav. Tak, potom nějak začínáme těm bosema, kterým dáme sem, že ty tam budou vysoký. Pravděpodobně tady u těch ostatních jako to je asi jako jedno, ty se tady dají takhle nandat. Pokud tam nejsou ty dvojitý teda, ty dvojitý jsou v poslední řádce tam nandaní. Takže to zkusíme takhle. Pěkně vychází to docela dobře. Nevím, co s tou prázdnou. Prázdná pouze vymezuje vůli? Nejspíš jo. Tak ty malý krabičky karet by měly být nějak takhle. Ta velká krabička s těma figurkama. Měla být takhle. Tak, ona pěkně zapadne tady do toho, jak má ten boss to prodloužený. Tak, tady přijde asi krabička s těma standees, aby to bylo zavřený pěkně. A na to krabička s těma velkýma kartama. Tak, zatím to sedí všechno krásně. Já bohužel se musím podívat dívat na ten návod jako pořád okola, že jo? Protože nemám jednotlivý fotky, což je jako taky výtka, kterou bych měl. Tak, je to takhle obráceně. Tak, když to mám takhle obráceně. Tohle se to nevejde, jasně, ani náhodou. Tyhle karty, jo. Jo, teď už se to tam vejde. Takže takhle to asi vypadá. S tím, že pak tam stačí už nandat ty knížky. Tuhle tu destičku. A je to. Zavřu krabici a je to krásná práce. Normálně drží zavřená. Pravděpodobně se to nevysype. Ani když to dáte na stojáka. Takže tohle je fakt super. Tenhle ten insert jako designově je dobrý. Mám trochu problémy s tím návodem. No. To mi moc dobře nešlo. Tak pak vám můžu ukázat ještě tohleto. Já to asi už tam dávat nebudu. Vlastně můžete si to najít na webu, na tom inzerty.cz, tady si dáváte ze stran takhle šikmo ty karty, které máte prostě zničený a vyčerpaný, sem si nadáte ty svoje malé žetunky, tady to máte na peníze, tady to máte na předměty, dozadu si dáte tu velkou kartu ty postavy, tady si dáte vlastně ten váš balíček těch dobíracích karet, tady si dáte balíčky těch karet modifikátorů a ti jako odhazovací balíček a tady nahoře tyhle ty drážky tady, tak ty jsou vlastně k tomu, abyste si tam mohli dávat různé stavy, pokud máte. Ale tohle to mi přijde jako, je to možná až zbytečný. Tohle to bych se asi jako nekupoval. Protože to já to můžu mít na stole a hlavně většinu těch věcí jako řeším v apce právě jako stavy a další věci. Modifikátor ne, ale stavy, jo. To znamená, že ty karty, že to těch stavů vlastně nepotřebujete a stejně tak nepotřebujete vidět pořád na tu vaší postavu, takže tohle to jako asi je něco, co bych úplně mít nemusel, nicméně ten insert je jako teda skvělej, ten musím fakt pochválit přes tu, jo, pardon, ještě tohle to si tam někam musím dát. Přes tu a na bázi s tím stavěním, že to prostě jako opět ten návod jako není úplně 100% na to, jak tam nandat ty jednotlivý žetonky těch stavů, tak na to tam je prostě jedna fotka, na který to prostě ta je v tak špatný kvalitě. No i když jako jo, asi možná, že jako když to úplně nazoomuju, tak by se to z toho asi možná dalo jako zjistit, ale jako je to, ta fotka prostě jako nemá kvalitu, že aby v takhle nazoomovaná mohla fungovat. A
možná, že bych měl trošku výtku i k tomuhle tomu, protože mě se to jako, je to efektní, líbí se mi to, ale člověk prostě jako to musí furt jako koukat dokola, že jo, protože já kouknu, jak to mají být ty krabičky, je to hezký, když bych to teda natáčel víc jako ze zora, ale pak tady se ztratím a čekám prostě, než to se znova jako bude celý od začátku, abych se na to mohl znova kouknout, takže tohle to bych taky nějak vyřešil. Tohle, u tohohle toho malého je to v pohodě, tam toho není tolik, je to krátký, tady to je moc dlouhý na to, aby to tím stop motionem jako takhle jako fungovalo dobře, takže to bych jako asi, to bych asi trošku změnil. Ale jinak jako musím pochválit a Inzerty.cz v pohodě, mi líbí se to. A jak říkám, koupil bych si klidně tenhle zelenej nebo bílej, protože to se mi úplně jako, ta černá jako nefunguje úplně tak, jak by fungovat jako mohla. Myslím si, že by to mohlo být lepší. Takže jo, já si myslím, že to bude pro dnešek všechno, je to dlouhý jako blázen, já děkuju, že jste se koukali. Představili jsme si teda insert pro Gloomhaven dvých štán, na který si video uděláme příští týden, protože už ho mám jako připravený a bude vycházet, protože už jsem ve hře něco málo odehrál, abych o tom mohl něco málo povědět, ale jsem rád, že budu mít ten insert a ještě ta nějaká ta hra, co v této hře zažiju, tak se mi to bude připravovat mnohem lépe a zajímalo by mě, jestli takovýhle insert by fungoval i pro velký Gloomhaven 3D tištěný, že by se tam vešlo takhle všechno. To úplně nevím, ale možná, že i tak jo, protože ten dřevěný od Airaptor není úplně dokonalý. Tak jo, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, odběr, pokud ještě nemáte, napište komentář, to má YouTube rád a algoritmus videa potom více doporučuje. Staňte se členem, pokud chcete soutěžit o různý deskovky, mimochodem v září budeme soutěžit právě o krabici Lvího chřtánu a koukněte na Inzerty.cz a případně se tam klidně něco kupte, já si myslím, že takovýhle jako projekty pěkně by se podporovat měly. Díky moc, mějte se krásně a já se budu těšit zase příště. Čau, čau.